Ahoj, já vás všechny zdravím po menší pauzičce, ale vypadá to, že teď se bude v pořádku všechno. Tímto chci poděkovat sousedům, že konečně ukončili přestavbu. Děkuji. A taky neznámému Uchylovi, který mi poslal svoje oslintané péro na Instagram. Super. Nezapomeňte samozřejmě mi dát odběr na YouTube, zmáčknout si tam zvoneček, a nebo po případě si dát srdíčko tady na Twitchi a dát mi odběr, pokud ještě nemáte, protože to zmírní aspoň moje utrpení z toho, že jsem musela vidět to, co jsem viděla, a řeknu vám, co oči mé viděli, pláčem zkrvavili. No a jelikož jsem nějak tak ani za tu dobu, co jsem nemohla streamovat, nepouštěla ESO, tak jsem jako zvědavá docela, co tam máme nového. Ještě asi nic moc, ale mám tam nějaké bedinky, vybrala jsem si z nich odměny, nic moc tam nebylo. Ukážu vám to všechno. A si myslím, že se na to můžeme jít podívat. Já se ještě tady mrknu, jestli mi to tady všechno funguje, jak má. Ano. Tak jo, tak se na to jdeme mrknout. Takže dostali jsme teda dvě krabičky nějaké zadarmo. A v těch krabičkách teda byly nějaké barvičky, ty si nechám. Ostatní věci se mi nějak tak nehodí, nebo je nějak nepotřebuju nutně. No, dostali jsme tady paní slepičku. Tady máme paní slepičku za odměnu. Ale ty blbiny byly za gemy a za ty gemy jsem si koupila pana Netopeira, protože ten je tak strašně cute. Takže si tady dáme pana Netopejrka místo paní slepičky. Protože chodit se slepičkou je nebezpečné. Co kdyby jsme ji omylem zabili? To by pokud Armagedon. Takže si tady zapneme pana Netopejrka. Už nám tady lítankuje. Takový majíčky. A budeme teď mít pana Netopejrka na chvilku. Se mi vsakuje do Bastiena. Je to nějaký cute. Já nevím, jestli to kolem sebe rozprskává nějaký jed, anebo nějaký zlatý prášek. Jestli to je taková jako netopíří víla třeba. Nebo nějaký takový vílý prášek, no, nevím. Tak, jdeme asi ještě do obchodu, budeme něco dělat. Dáme do cajku trošku. Tempering aloe. Nevím přesně teď na co, ale vím, že se na něco hodí. Na vaření tady asi nemám žádné věci. Chtěla tady dokutit ten... tady něco je. Flank steak. Jako to nezní vůbec marně.
jak si tady můžeme postavit. Jaké nádobíčko. Jo, to chceme. Ty vole, já už nemám tu mouku a já jsem zase zapomněla, kde se ta mouka kupovala. Co máme navíc? Nějakému obchodníkovi, kde je nějaký obchodník tady? My services as an enchant. Nechci prodat, holka. Asi tohleto. No, to asi nechci prodat. Tohle. Musím všechno v té truhle skladovat, protože vždycky pak zjistím, že se mi to na něco hodí. Na něco, co chci postavit. Já to nemám jako jednoduché opravdu. Takový chudák vlastně by se dalo říct v podstatě. Jsem asi dostala, no. Aha, tak tahle ta barva už se dá konečně použít, ne jak ta předtím, co mi tam furt píšou, že je na nějaký kostým jenom. Ty vole, já to hraju tak dlouho a tady je prostě tolik věcí, kterým já vůbec pořád nerozumím. A pořád máme nějak málo místeška. Musíme si zajít tady ještě do banky. Uložit hlavně kajodej. Ještě tohle to jsem ještě neprodala. Asi budu teda tahat u sebe, no. Teď nevím, kterou na co potřebuju na to stavění. Těch hafo věcí ještě do baraku taky samozřejmě, že? Ještě tam máme tři místečka, no, nic moc. Nic moc. Ještě to vždycky Rimmer, místo Rimmen. Že to bylo takové jako Rimmerovo město.
Tak. No, dejme tomu a teď se můžeme mrknout i, co budeme dělat. Co tady máme na daily? Zabít 2 dangerous foes. Collect 8 cloud producing plants. Complete one trial. Dig up one chest from treasure map. Ty vole, našel někdy někdo ten treasure? Já vlastně myslím, že Jirka mi říkal, že našel, no, ale nevím, jak to udělal. Collect 8 cloud producing plant. Ok, a vykli jsou ty dungy prý. A nebo 100 resources nazbírat, jo. Ježišmarja, to aby jsme zobali hodně teda. Tak prostě... Jak to, že svítím? Já svítím? Ne. Pojedeme někde dělat nějaké questy. Tady nějaký ten... nějakého toho... bose jsem měla, co nikdo tam nechodil na něho, ale tady je asi nějaký normální quest. Boat to Amenos Station. Co je Amenos? Toto to je Amenos, ne? Amenos, jo. Tak tam můžu jet rovnou, ne? Někam. Tak... To je to svícení, takové fialové ruce nějaké. A teď nevidím nic. To mi asi zdálo. Haj, isle. Tak já pojedu rovnou. Prostě sem, no. Nevím kam, ale... Tady asi psali, myslím, že mám jet. Station tam bylo nějaké, co? To play tribute, eh? Ne, nechci. Nechci to hrát. Nechápu to. Hej, oni fakt po mě... Hej, dobře, no, tak asi mám jet někam lodí. Tak já teda, dobře, já teda pojedu sem. Dobře. A pošlu na vás mojeho netopíra. Takže jdeme tady k lodi, která nás někam asi teda musí zavést nutně. Kudy, tudy? Tudy. Je, hele, dívej se, co mám, já mám netopejra, ale já nevím, kde on je. Už letí, počkej, už letí. Ježišmarja, on se vsaknul ještě zase teď do Bastiena, počkej. Tady někde lítá v něm, furt blbec. Pojď za mnou. Netopejrek. A já nevím, jestli on je víla, aha, že jestli to je vílý netopír a má takový zlatý prášek. Nebo jestli nějaký jedovatý. Ale jak jut. Jo, úplně je taková, takový mikro. Mikro netopejrek.
Já jdu někde špatně zase, že? Aha, dobře, tak pojedeme tudma. Kam to mám jít? Ježiš, tady jsou schody a já se tady vrhám úplně. Tady na tu miniloď, jo? No, a teď mě převezou tam, kde jsem teďko měla. Ale ne, já tam musím přeplavat. Lodí. Jo. Nějaký quest někde? No, je jasně, to je tady prostě, kde jsem byla. Jo, a mě to furt tady ukazuje. Utíkejte, Luladromi. To se musí. Tak já nevím, co mám dělat, jako ty, mám někoho eskortovat, ale koho? Nikoho nemám sebou. Znova. Paříš, jo? Nazdar, ladine. Paříš, jo? Do vyčerpání, no jenom pář, to se musí. Tak nakonec maminka koupila, jo? Ty vole, nechce mě adoptovat tvoje maminka? Escort Marilyn. Já jsem teďkom taky nehrála vůbec, no. Ale kde je Marilyn? Marilyn needs an escort to the camp outside Broke Rock Mine at its far. We should make your way there. Pan domací, dostal jsem za teplo doplatek. Aha, no jo, to se někdo má. A já jsem musela cálovat 3000 za elektřinu. Jako, jak ji mám eskortovat, když tady není, a když tam přejedu, tak mi to furt svítí tady. Já nevím, že já vždycky někam přijdu a hned je nějaká záhada na mě nachystaná. Tak já tam zkusím jít někde k tomu dolů, snad to tam někde na mapě vidět. Se mi to ukazuje, ale vůbec nevím co. Tady to není. To se mi zase ukazuje někde z jiného kontinentu, úplně bez tak. Kračky, já zkusím vylézt ven z toho města. Macedemen. High King Emeric. Tak tady jsem zase v přístavu, že? Tudy se nikam nedostaneme. Escort Marion, počkej, musíme jít sem. A můžeme jít tady po té cestě, co je tady někde. Nějaká cesta, ale jaká? Jako kde je ta cesta? Tady, aha. Teď můžeme projít? Musíme jít tady po cestičce. Počkat, tady to je... Už tady po mně útočí, jo. Sheath your weapons. The battle is won.
dobře. To je asi cesta přes nějakou to vlastně. Jo, vlastně tady je to nějaké vězení úplně. Co jinak? Jak se máš jinak? Já my musíme sbírat vlastně ještě i resource. Jako mají tady hezky, no. Mají. Říkám, že ne. You're the second cousin of a duke sent here to rot. Why do I even talk to you? Through this gate lies the jungle of Amenus. Už jsem tady. Amenus jungle. This one knows she can never leave. Welcome to the jungle. But sometimes sleeping through that gate is. Pardon, trošku to bude trvat déle, hoši. Oh, hej, to zas mě někde určitě pošlou. Úplně. Nikam, kde ne... No jasně, ten Galen váš, vole, jste si to dořítí, ten váš Galen. Zákeřné. Jaké ty smrdlavky, prdlavky. Asi můžeme jít tu doma nejspíš. Tady mají... Tam trošku hoří. Mají trošku jak Silent Hill. Teďka tady já musím jít sem. Aha. To je nějaké zajímavé. Teď se tu dva ne teda. Okej. Okay. Teď už jo, tak. Teď už. Right behind you, partner. Jedeme tunelem. Lídejte si kabelky. Co tady? Jaký nepříjemný pán tady na nás číhal. Hej, tak slezla jsem ze lva, takže mi tady valte resources. Si to můžu sbírat. We need these good folks to appreciate the woods, not fear them. Tady vím nějaký publik. Ale tam dostanu určitě nějaký quest do něho potom. A jo, tady mám Ghost Haven Bay Public Dungeon. Že bych si ho tam zašla objevit? Ne, to se mi pak ukáže. Ty tady nemáte nic, jako? Jsem tady viděla nějaký quest. Já už jsem blázen z těch questů asi. Tak asi neviděla, no. Nějaký důl. Jo. Dělali jste extrakční granátíky? Vám, že se Bartíček snažil. Broke Rock Mine. I hope father is pleased to see me. I always wanted to climb those towers. Father never let me.
Kde máte tu babu, kterou mám eskortovat, volej, tady hledám úplně přes půlku kontinentu. Jsou domluvy totok. Stay with her mother. I don't have any sentries to spare on her protection. Adventurer, since you're here anyway. Já stojím před tebou, kamo, a čekám. Come here. Takové, vykladej, prosím tě. To je debil. You're the adventurer who escorted Marilyn here. I suppose I should thank you for ensuring her safety. I'm surprised that you're not a tall tale. I have that singular fortune. My wife is away in treating House Mornard for more centuries. She's better at handling Marilyn. And now. No, tak dobré, vykecej se, jdeme to čekovat do dolu. Co se tam dělá ona? Kam se to plíží zas? A už je zas pryč. Pardon. A už je zas pryč. Find the missing caravan. Čekáte, nebo to už byl konec úkolu? Ne. Co ty tady zas? See? Father acts like I'm a burden to be locked away and dealt with later. Not an adult who has some capacity to help. Oh, well, that means he can't yell at you if he catches me out here. What did he ask you to do? Hmm. I was hoping Father needed us to battle the Hadalids. To je nějaký fracek nevychovaný. Co neposlouchá doma. Vidím, jak si každý hraje Diablo 4, tak jsem akorát naštvaný. Já vím, no, Romy. Musíme počkat ještě, no. Jako, co zrobíš, no? Co taková pinda, no, prostě. Posere všechno, no. To... Nemá období prostě, no, tohleto. The trail the caravans use is just up ahead. Maybe we'll be able to see where they are from there. Bohužel, no. Tady to je možné u nás takové věci. This is a great area for harvesting. Co vy tady, hoši? The caravan? Where is everyone? Aspoň nějaký lead mi dali. Ježišmarja, mi to zabije, to šlo. Kamínky tady, co tady leží. Tak my než to budeme hrát, tak už to budeš mít aspoň jako, že jak čeknuté všechno, co a jak, už příběhy všechny znáš pozadí. Bude tím poutavější to tvoje hraní na streamu potom, to budeš moct všechno objasnit každému, co, jak, proč. No, taky bych si to zahrála, no jako, jak tak na to koukám už jako další dobu, tak vím, že tady ta čtyřka je lepší, než byla ta trojka, jak jsem potom zanevřela kvůli tomu na to Diablo. The supplies. Jo, představ si, že to mám. Oj, oj, tady kamínky. Kamínky nám tady něco dělají. Hadalids. There was blood on their claws. Were they coming to kill me? Resonance crystals. The prisoners carry them to amplify the mine sounds and help warn them of any collapses. But I use them to make my songs louder too. Did the glow scare the Hadalids? I think so. I'll find more rest. I'll catch up to you once the song's done. Return to Broke Rock Mine Camp. Jo, musím se vrátit.
Aha, to jsme kousek naštěstí. To ona tady zpívá. Je to super optimalizovaný, vypadá to poradně a to na obsahu. No tak jako o tom, jak je to super normální, optimalizované, o tom bych asi jako nevím, no, trošku pochybila, protože už jsem dneska jako četla taky ještě i na Facebooku, nějaké té streamerské skupině, že tam dokonce někomu zmrazilo Stream Elements, myslím. No však já mluvím o PC, já jinak tak nevím, no, ale vím, že jakože... Jo, ty hraješ na playku, aha. Tak to je něco jinačího. Drove the Hadowlids back into the mine with everything we had. Swords, fists, rocks. The prisoners even used their pickaxes. But the Hadowlids, their claws are just so sharp. Co pěkný obleček má. Taky diablovka není, nemá co dělat na konzoli. Počkej, tak... Počkej, tak já jsem teď to... Tak jako, kde to hraješ? Na počítači nebo? Nebo na konzoli nebo co PS5 nebo co? Enter Broke Rock Mine. No, tak jdeme se pět do dolů, co tam mají. Tak já nechápu, na co by tady tyhle ty hry jako někdo hrál jako na ovladači vůbec, ježišmarja. Že tam jenom klikáš a mačkaš sem tam nějaký čudlík jeden. Prostě tak stejně jako hrát Skyrim na ovladači. Nevím, jako, ale tak samozřejmě, jak si každý hraje, co mu vyhovuje, jako, že každému vyhovuje něco jinačího. No, je pravda, že třeba asi zase, když máš nějaké jako omezení, jakoby zdravotní, když třeba nemůžeš pořádně používat obě ruce a tak, tak je tam jako ta konzole pro ty lidi je zase dobrá, jo, že prostě si to takhle tu hru může zahrát každý. No a mě jako zase kamoš řekl, že on to neumí hrát prostě na klavesnici a nainstaloval si prostě na Skyrim ovladač. Ale to ovládá, nechal prostě co je na tom mačkat VSAD jako a myš. Dobře vůbec. Jo. Ale říkám no, tak každému vyhovuje asi něco jinačího. It sounded like he was coming from in here. Yvel! Stendar, blind me! What happened? Marilyn? You can't be in. The Hadowlids. They're coming back for us. Yvel, you're in no state to fight. Yvel and the others are too hurt to fend off the Hadowlids outside. They should amplify the sound. Good. I won't go far. I'll keep the Hadowlids at bay. Patch up. Co teď zase hledáme suplís? Ale zpívá pěkně. Jo, aha, my musíme léčit teďko, mama. Tě musíme rozdat. Tady po keramovanému pánovi jeden, prosím. Dobrej. Tady nějakému elfíkovi dáme. Tady dáme paní, nevím co je, Nordka nebo Bretonka nebo co je. Vylečíme je všechny. Ještě s někým mluvíme. Marilyn, that song. The Hadowlids aren't trying to get in anymore. It worked. Friend, check in with Yvel. Tak ne, asi. Teď? Where did Marilyn learn to do something like that? That was completely different from when she would conjure butterflies in the gardens. Thanks to you both, we won't die in here. Tma, já si nemůžu kupovat diablo, já jsem si koupit novou židli. Protože to začíná být kritické úplně. Thoroughly and I didn't see. Father can't be far. Let's go. Search for Overseer Bartel.
father's dagger. He came this way. Ježíček tady je. Neprošel tudy Michael Myers. Jo, ztratil třeba. That's a piece of father's cloak. We're definitely on the right path. Tatínková košilka. A cane? He was one of father's personal guards. We need... That's father's voice. A, už slyšíme i tatínkov hlas dokonce. Father, co se tady děje? Jak on tady stihl jako už... Sotva jsme od něho odešli tam, tak už tady stihl se nechat někde dojebat v dole. Ten je zázračný. Here she is, deep within a mine, filled with horrible creatures who've already killed my best sentries. This is a disaster. How did you manage? Marilyn saw all of that and she's still in here? No, they must have some reason to remain here. Marilyn still thinks the prisoner. Oh, friend, I have an idea. No, už mám přesvědčili konečně. Take the resonance crystals. These are the ones I took from the caravan site. They are the key to everything. I can calm the Hadalids with my magic. Jo, to já bych si je ráda vzala všechny, jako, klidně. Amplifying the song, we can get more of the Hadalids to stop attacking us. My plan? I'm going to change the nature of the spell. Make it so the Hadalids aren't just calmer, but they don't want to be in the mine at all. I'm sure I can convince some of them to leave. No jasně, určitě je přesvědčíme, už to vidím, jak to skončí tím nějakým masakrem určitě zase. Blaze Resonance Crystals. A já žádné nemám ještě. Třeba tady i ty doly jsou takové jako útulnější na tom High Isle normálně. On jsou nějaký, nějaké kobylky, nebo co to tam je. A budu tu dva, když tu dva jde kolega. Jo, to je jak z okrsku. Jak to bylo? Okrsek 9, ne? Nebo District 9. Jak tam byli ti emzáci bydleli na zemi a bydleli tam v těch slamech nějakých, tam se to dokonce myslím v těch slamech natáčelo a jim. On dobrý film. Bez sci-fičko. Tyhle ti tak vypadají. A zajímavé v těch RPGčkách, kolikrát jsou podobní ti mobové, jako. No to, že něco takového podobného bylo v Lineage dokonce. Jak to, že to teďkom tady svítí? Když já jsem tam byla a já jsem tam nic neuložila, jako. Ty vole. Čekaj, ale ještě tady projdu potom zpátky tu dma aspoň. Tady to z nějaké členité strašně. Ježi, kde to se tu vzal? I have a good plan. Je to ta cesta zpátky tady? Není. Jsem slest asi tady dolů. Ne. Ale tady je truhlička. Tak když jsme sem zašli, tak si ji vezmeme. No tak. Ty vidíš, že už jsem to dlouho nehrála. Keep our eyes open for a tavern where we can spend that. Tak kurma. Ty pak je tam
tam bylo někde. Kud má tady přišel? Kde mám ten krystal položit? Však tady nikde nic není. Tak já musím fakt dolů asi. Tak jdeme dolů, no. Tak kde to je? Aha, tady. Tak, mám tady krystal. These crystals have to work. The Hadalids can't stay here. Nevrátím. Kam jsem tady někde zpátky. Víš, musím se tam vrátit prostě. Ne, tady ne. Šmaria, pano, Kajo. Zamysli se nad sebou. Musím někde dole ta cesta asi. Že to byla ona? Jo, to je ona. Se omlouvám, se tady tak kroutím, ale... Blbě, fakt sedí totálně. Ještě tři docela. Mám nějaký... Že bych si mohla dát nějaké ty dráždidla svoje. Nějaké... Třeba... Řádko. A expu. Tak. Ty vole, dala bych si kuřátko. This tunnel must be the deepest one. Tak. This smells like seawater. How close are we? Se vrátíme. Tady to asi neprojdeme, ne? Tady už jsme jednou narazili nakonec, ne? Šípečka, ale tady je nějaký tunel. Ne, krabíci, neutočte. Ježišmarja, ona mi tam musí lézt pořád. Co se ty skry předělala nějak, že? Co zhraju na ovladači, když mě bude záda. Jak on se vtipně ukryl. Kat, kudy tudy. Už tady nahoru, jo, teď jsme, jo, poznávám to tady, ano. Poznávám to tady, že jsme tady už dvakrát byli. Ten můj netopejrek není ani vidět. Ty je hajzle, smysl, že na mě skočíš, že? A vedle. Jo, mám na to píra, no.
Protože byly ty dvě vetny, ne, z daily odměn za to a tam bylo plno blbinek, co jsem mohla vyměnit za ty gemy. Dungeon and the Dragons, Honor Among Thieves, už je to česky. Už je to česky, jo? Obávám se, že to tomu ale moc asi nepomůže, ne, stejně. Ba, jestli to nebude ještě horší, možná. Maybe it's upstairs. Jo, je maličkej, no, je takový. Takový mimi. To je tak, on je takový jako víla, netopír dohromady, on takový zlatý prášek rozprskuje. Už je to čest, no tak jasně no, tak je to rodinný film, tam u těch rodinných filmů možná... Asi to má význam ten dubbing. Jinak si myslím, že v dnešní době už jako ani nemuseli nějak ty filmy moc dubovat. Diablo, kdo udělal v betě 20. level, má na zadech batušku malého vlčka. Ale však tam nejsou peti ještě, ne? Přece, nemůžeš mít peta. Nebo jak to myslíš, jako? Up there. They have to be coming from those holes. Let me get a better view. Jakože na zadech batohu nosí vlčka, jo? Jo, takhle. Třeba, tak hlavně, že ona si zpívá, jako no. My tady, my musíme zase všecko to. To jo, tak to je pěkné, no. Byl nějak elfsky, ne? Máš teda tady rychlý respawn, kamo. Tak. O, ale aspoň máme daily udělané jedno. Pěkně. Rhythm to Broke Rock Minecamp. No, to jsem nečekala. Ale jsem to... Často animace vlkodlaci tak tě taky z toho batou nevyskočil a nezakousnul do krku. Počkej, tak to nechápu jako. Teďko je to jako vtip, anebo je to fakt jako že nějaké. Už tam můžeš mít nějaké enemy jako na zádech. Kurma tam dojdu jako zpátky, ale... Asi mě ten film nebaví, no. A to se díváš na nějaké pokračování, nebo na ten, co už si jako viděl, nebo ty jsi ho nedokoukal, Romčo? Ty máš odvahu, jestli se díváš na pokračování ještě. Já nevím, no, tyhle ty filmy jsou takové, ty vole, tak kudma tam dojdu. Ještě mi bouřka bude, musíme tam dojít, než začne bouřka.
Musíme to nějak obejít. Asi tady máme... Maria, tady je duchovská loď. Bože. Jsem na to koukal. Tohle má, tak jsem zvědavý na češtinu, ale to jste... Že? No, já jsem si to myslela, že... Že to, jako ta čeština tomu stejně nějak jako výrazněji asi nepomůže už tomu filmu, no. Ale tak, když někdo nemá třeba dělat, co dělat s dětskama při nedělním odpolední, tak... Super, no, tak já jsem zabukovaná nějaká, protože mě nejde tady... Mě nejde skillovat. Nevím proč. Když na něho zaměřím, tak... Konečně. Nějaká chyba v textuře asi. Takže si myslím, jako, že s dětskama asi... Možná jo, no, ale... Do pytle tu je nějaká cesta, tak ještě tady zmasakrujeme nějakého obra. Co to je? Osm zlaťáků měl u sebe, no, to je šikula. To je šikula. Mohli byste mi prosím už navést na nějakou cestu, kterou se tam dostanu zpátky. Děkuju. Ano, a popřípadně mi dávat ještě do cesty tady věci, co můžu resourcovat. Máme nějakou truhličku. Dneska ale moc... Dneska moc nemám ruku na truhličky. Protože i když už dneska skončila přestavba u sousedů, tak dneska se opět sekal trávník jako ráno tady. Protože už nejspíš moc přerostl. Takže bylo třeba ho zkratit. Já nevím, aby ti lidi jsou taky, já nevím, čím oni jsou tady naspeedovaní, ti lidi všichni prostě. Nemůžu chvilku relaxovat. Taky, že? Ty vole, já nevím, co... Jo, přesně. Ty vole, však... Ať si dají chvilku pohov ti lidi, ne? Taky. Tady, ten tady, vole, buď furt nějaké dřevo, vole, ten to snad prodává to dřevo, co naseká, nebo já nevím, jestli taky si jim je tak zima vždycky, jako... Že potřebují tolik dřeva, nebo vole, zase... Ale nejhorší, že oni prostě jak kdyby se domluvili. Teď budu řezat já, Lojzo, a až dořežu, tak pak budeš řezat ty, Juzek, jo? A potom tady Tonda začne sekat trávník, až já dořežu to dřevo. No a potom si uděláme grilovačku, hoši, a pustíme si na plné kule na zahradě, protože to všechny zajímá kolem a chcou si konečně vyvětrat po celém dnu, co my jsme tady pičovali s těma věcma všema. A pustíme si tam nahlas Michala Davida nebo Libora Jandu a budeme si 10krát za sebou přehrávat Já chci žít jako kaskadér. Ano, tak to je život tady lidí, co tady žijou kolem mě. Jeffrey Dahmer už mi nepřipadá jako tak strašný člověk. Marilyn told me some of what occurred with the Hadlets. I'd like to believe it was all your doing, but maybe it's time for me to reconsider my approach. If my wife was... If they do, that's my job. A nebo ještě potom jedna hitovka, když si tak ráno pootevřu okno, že jako si tady pustím pěkně ten čerstvý vzdoušek ještě jako a bude se mi do toho tak hezky dřímat ještě, tak tady máme další hit. Telefonování stylem takhle jako, s telefonem takhle v ruce, na balkoně, který tady je 2 metry od mojeho otevřeného okna a řvát tam na sebe tak do toho telefonu, že půlka sídliště slyší, o čem se baví, tak to taky po případě, když zrovna jako nefacha nějaká sekačka nebo něco.
taky fajn. To asi, abych měla změnu trošku vždycky. Tak a teď tady máme toho bose. Šitě, na kterého nikdo nechodí. Zase tak blbě ukazuje prostě, no, ale je to tenhle ten... Je to myslím tenhle ten boss, na kterého mám... Must kill the Found Lord Vilho, no. To je ono, no. Když tam nikdy nikdo není na toho bose. Jsme asi skončili s questama teďko. Našich bydla nad Cigana má 20 let, postupně 4 děti se narodili a to byl očistec. No tak kamo, jako 4 děti to... To by byl asi... Očistec, i kdyby to nebyli Cigáni, si myslím. Tady jako... Naši sousedi měli 6 dětí kdysi a nebyli to Cigáni a řeknu ti, že to bylo jako... A ještě oni byli takový opravdu specifičtí lidé, takový jako... Bych je tak popsala. Co jako třeba, jestli znáte, Hory mají oči a... nebo... Pach krve a takové filmy, tak byli takový jako lidi podobní a takový ti, co tam jako vystupujou. Žili v obýváku převážně, takže naši je moc neslyšeli. Ale já spal v obýváku nad nima. No jo. Ne, ale ještě kdybys byl pod nima, to bys ještě slyšel dupání. Ježiš, my tady máme na Greenshade tolik questíků a my neděláme někde nějaký ten hlavní quest ještě náhodou. Tady máme jenom ty daily. Reaper's March, ty vole, kolik tady mám těch questů nabraných. V Shadowfenu děláme tady, v Shadowfenu, aha. Tak já nevím, jestli mám jít tady po tom hlavním, anebo... A ten Reaper's March, asi tam se zajdu podívat. Hrála televize, počítač, hry, kytara, děti zpívaly, hadky starý do toho. No jo, no. To je... Dobré, no. Když máš takové sousedy. Ale říkám, tyhle ti, co tady bydleli, jakoby... takhle vedle nás, tak... To bylo v podstatě... No, v podstatě to samé, no. Akorát v té době samozřejmě nebyl ještě počítač. Tě jsem třikrát do roka udělal menší rachot a už mě vystěhovali. No ale tak jak tě znám, tak to bylo zase vole s parádou bez tak. To, ty jsi tam bez tak zase vyvadil něco úplně neuvěřitelného, co si ani v televizi nevymyslí. A popři to. Cesta teda vedle mě asi, tady, to ona. Jo, je to ona. Ne, to tady mám celé nějaké ohraničené. Senche Tiger Fangs, máme nějaké najít. Tady nám svítí nějaký další quest, co se ještě. Třeba jsem šel v minus 5 v trenkách do Alberta a řval Sparta. No, tak to mi je prostě jasné, že ty zas vole... Jsi tam vyvadil úplně nějaké takové... věci.
to by ses měl stydět, ale... Jako jo, kdyby ti bylo 15, tak to asi bylo OK ještě. Ježiš, to jsou nějací agresivuš. Agresivuš, pánové. Tak jsem usnul před chodem a malem uraznul, když mě našli sousedí, když jsme si... Vidíš to, a kdyby byli takový zlí, tak by tě tam nechali ležet, aby měli klid už. Bys tam nevyvadil. No, tak jasně, no to chápu. To chápu. Oni to nenechají sebrat. Ještě z něj nic nevypadne. Vlastně, já tady dělám asi nějaký jiný quest, než mám označený, že? Tady jsem ještě... Ještě něco, ale tady je to taky to samé. Collect water sample. Čekajte, mám ještě nějaké... Něco z vody ještě collect, ale co? Jsem teď splnila. V středu máme ten pohřeb, mám z toho obavit, co bude, aby zase neplatil za chytku. Ty prostě nebudeš pít, ne? Radši. To už jsme se snad bavili o tom, ne? Že jak to bude. Myslím při minulém streamu tady naposledy. Myslel, že to bude v rodinném kruhu. No to nebude v rodinném kruhu? Jakože když tam bude někdo víc než rodina, takže můžeš, nebo co? Nevím, ale já si myslím, že ty se svým zdravím bys asi jako neměl. Oni tam budou známí z fotbalu a z práce, co jsem mraky let neví. No a co? To se jako musíte hned najebat kvůli tomu? To se nemůžete jenom radostně pozdravit? Corruption stone. To samé prasata jako já, no. Já vím, že se ti lidi neumí bavit bez alkoholu normálně. No já bych zakazala alkohol, to je zlo. Jsem tady zapomněla. Asi nic. Mě asi svítí zvenku něco. Protože tady není žádný vchod nikam jinam. Normálně mám to zakázat ten chlást, tak jak bylo tady, jak jsme pěkně v Havířově udělali metanolovou kauzu tady. Jste nemohli chlastat nikdo potom. Měli prohibici. Ti
bude v nebi na nás pyšný, jak děčin bude na nohu. No ty vole. Victory is cruel. Defeat is worse. Nevím, jako já jsem asi z jiné planety v tomhle tom prostě. Teď neskakej tady po mně jak opice. Ježiš, tady byl pan Lovíček. Pak tady máte hezkého nic, co? A ještě mě chcete zbacat. Tady jsem vlastně. Ti mi to furt píše nějaké to Sench Tiger Fangs, ale má mi to tady všude padat a jako ještě jsem to tady nikde neviděla. Pak se podívám na křečičky. Ježišmarj, jako oni mají ty pacičky, to je hrozné. Takový cute. Ještě mám tu slívku pořádně. Ještě mám tu slívku pořádně nedolečenou. Já nepiju už od toho 24. tak se bojím. Pak bych to pil zase. No. To jsem zvědavá, jak to vydržíš teda. To jsem zvědavá. Víte, co já tady mám dělat? Však tady už jsem byla teďko, ne? Nebyla asi. Ale kde to je? A ty mě nenecháš říct si ani koření. Tak, jdeme na ně. Kamo, já nevím, no prostě, ale určitě bych si jako se slinivkou nezahrávala. Ale tak já ti nebudu k tomu už nic říkat, já už si myslím, že
No, už jsem ti za tu dobu, co tady chodíš ke mně, asi řekla všechno k tomu, jakoby, co asi si tak myslím o tom. Já vím, že to samozřejmě jako nemusí nikoho zajímat. Tak já vím, no. Ale... se nediv, že s ní bojuje, že s tebou bojuje chudák, když jí dáváš tak zabrat, jako. No, tak a vidíš to. A vůbec jsi to jako nevzal to. Vůbec jsi to nevzal k srdci, ne? Co to tady je za debilní místo úplně? Mám jít asi někde tam nahoru nejspíš. Uši, co vy to tady máte za debatní kroužek? Tady si vezmeme masičko od nich. Tady mají větvičku. Tady někdo spí nebo tady umřel? Great area for harvesting. Asi spí. A tady nevylezu nikde nahoru. Já jsem si myslela, že tady by mohla být cesta. Možná, že je? Aha. Pardon, pardon, omlouvám se. Jsem jenom taková přisleplá asi. Ej, netrupte tady. Tady potřebuji jenom Destroying Corruption Stone. I felt something happening up here. Well done. Can't wait to see you inside. Jsem tam už, ježišmarja. To je strašné místo. Asi nebyla. A nic, hoši, musíte zemřít. Přišel váš čas. Už je to tady. Tady máte hezkého. Jak to tady mají úplně... Jak se mají úplně zařízené, oni tady mají lepší nabítek, než já ve svém domečku. Ahoj, Luci, ahoj.
Dobrý to bude. Strašné zvuky zaslyšíte, ano, to je moje židle, která mě za chvilku úplně zabije. Ahoj, drotíku. Si máš dneska. No to taky, jako ano. Nejdřív mi zabije záda a potom mě opustí. Empty. Nejstrašnější věc, co může být napsána na nějaké truhle nebo na něčem. A nehorší úplně, kolikrát tam člověk prostě stejně na to klikne, jako. Dobrý den. I sensed you coming. V rámci možností se máš, no tak to je dobré, tak v rámci možností, to je ještě dobré. To tak asi nějak všichni, že? Jo, přesně, já taky vždycky. Empty a hned tam ten prstíček musí kliknout stejně na to. Protože co kdyby asi, já nevím, jestli já vlastně na to nechci klikat, ale... No, přesně, jako, protože co kdyby, jako... Nebyla pravda náhodou. Why wouldn't I be down in the deep? Yes, of course. Nemám netopejra. On je, to je vílo netopír. Rozprašuje kouzelný prášek kolem sebe. To bylo 7 days, tak už ta skřínka není za drzost empty. No, tak jasně no, tady to nejde bohužel. Tady to nejde strestat nijak. Uvaříme si tady nějakou svačinku. Nejsme hladoví. Rybí prstíky. Neboli rybí tyčinky po její. Ale rybí prsty je zabavnější název než fish sticks. Jak velkovývařovna normálně. Boršť. Máte rádi boršť. To se mi snad ani nechce už kutit.
ho můžu udělat. Já vím, že to jako musí být strašná nuda teďko. Ale já to potřebuji prostě vytáhnout co nejvíc to vaření. A jinak se to nějak tak jako si nedá udělat. Tak jsme si uvařili svačinku hezky. Můžeme jít pryč odsaď asi nejspíš, co? Ne, aha, máme jít zase zpátky tady. Yeah. Tak půjdeme zpátky tady, no. Jsou zase otravní pánové už. Tady tak skáčou ze strany na stranu. Ty na mě budeš nějaké svoje šipešky házet, jo? Ukazuje sem, že tam mám něco dělat ještě a když jsem tam byla, tak mi to taky ukazovalo sem. Je se nějaká zmatená z toho tady, jak se to tady ukazuje ty věci v tom esu. Já to seru, já jdu tady už zatím. Měli jste dost příležitosti mi to tam dát, tu věc, co tam mám dělat. Najednou to přeskočilo. Je zajímavé. To je zajímavé. Halls of Inchor. Fuj, takový hnusáci mrtví tady jsou. Že jsou mrtví, no jasně. Lepší než živí. Now that I have had a moment to examine the ward, it'll be a simple ritual to open the doors. However, it will take a few moments to complete, and I expect my efforts will not go unnoticed. Just so. Be wary, assistant. Here they come. Co jako teď mám dělat? Jako mám je tady mít zabíjet nebo co? Yeah. Asi mě sama přitáhla paní k sobě. Just a few moments more. Tak holky, neperte se o mě. Nebojte se. Na každou se dostane. Totiž, ale já nevím, jestli který to jako je vlastně tady. Ne, tak ten to není.
Winter Temple, to je on. To je on, aleluja, Kajo, jak ty jsi na to přišla. Zbraněčku máme. Vybitou. Jaké tady mají lebečky. Mají asi z IKEA ty lampy možná. Ale. Co pak to tady děláme? Máme paní vedoucí asi. Spider Queen. Asi maminka od Spidermana možná. No nic moc teda nám nedala pěkného. A když se zase tak jako co vlastně z takového pavouka může vypadnout, ne? Prince herself in these tunnels, I should have known. Do be quiet, Artemiser. Your companion is far more intriguing. Come, child, speak with me. Trust nothing she says, assistant. Jo, to je nějaká tady. Položená polopavoučice. Aha, to je Mephala. Co jsem zas řekla, Luci? My. So the Abaddon cult has been spun into Mephala's web. Fascinating. Worrying, to be sure, but fascinating. It's clear entering the temple was a poor choice. My enthusiasm for discovery... Jo, maminka, no? Maminka Spider-Mana, to je bez tak. I imagine Enderwin would be happy to provide you a list of past occurrences, but I digress. The temple... Nothing! Just... This should be the work of a moment. Just need to attune this spell matrix. You face Talinger the Artificer. Learn what it means to snare one such as me in your web. Taky umí jenom jeden trik a tím dělá všechno. How dare you, mortal? How dare you, artificer, madam? Mortal. Ježiš, nás to někam vyhodilo. No, aspoň nemusíme chodit nikam. Doufám, že jsme tam neměli jako ještě nějaký quest dělat. I believe Mephala's reaction was proof. The temple is sealed. Well done there, I suppose. Jak I suppose? Oh, tak hlavně, že mi dáš odměnu. Huh? I'm already beginning to plan. For all we've learned here... Ostatní mě v podstatě tak jako nějak nezajímá. Ale ne, že přijdete zase za chvilku, že tady máte nějaké problémy s něčím, co jste si zavinili sami. Did it go well? Se za pygmeje tady zas. Thank you, traveler. Yeah, jsem tady dokončila quest u něho, jo. Spak tady mají za dopis. Asi nepotřebujeme na nic. Spirit of the green sprout and show. Retrieve the rings of right tardridata. Right tardridata. Who disturbs me? Excellent. Tady je další. My new friend. Speak to it. Máte tady ještě víc teda těch dopisů nějakých. Tak. Teď se mi tady tohleto zaplo, to je někde úplně pryč. No a teď furt nemám ale ty Senchi Tiger Fangs, jako. You should kill Senchi Tigers and collect their fangs. No ale tady žádní nejsou, teď tady chodím celou dobu úplně po té oblasti. A ani jednu jsem ještě nesezbírala, tak to tady jako žádný mě ještě nenapadlo, nebo co? A tady ještě něco.
Kde já jsem? Tady. No dobré, tak tady mají být teda všude ti blbečci, jo? Tak já půjdu jako směrem teda sem. A budu je zabíjet cestou, jo? Teda jako, když ti říkáte, že je to tak jednoduché. A ještě prosím nějaké resursy, protože musím resursovat. Ano, přesně takové. Ježišmarja. Myš je tady taková divoká vždycky oproti jiným hrám, jak hraju. Tak potom, jak přijdu sem do ESA, tak... je tady taková jako divoká... Hej, já jsem tady zase někde skočila, že je dolů a tady není žádná cesta ven zase odsaď, že? Ale mají tady nějaké kamínky. Já už mám plno, to snad ne. Já víš, já jsem vařila, že? Strašně. Nic, tak něco vyhodíme prostě. Jo. Úplně, ty jsi to slyšel na dálku, že, drojtiku? Jak to to uhodilo do ucha, tě to úplně uhodilo, že? Jak mi to klinklo. Decapu, tu zrovna potřebuju, ale 100%. Tak. Teď mi neříkejte, že nemám místo. Tak ale já jsem chtěl tady někde. Určitě bude cestička. Doufám, že jo teda. Máte štěstí. Máte štěstí, hoši. Ale já potřebuju. Senče Tiger Funk. A pořád je nemám. A teď jsem tady zase došla k nějakému skalisku a nepřejdu přes něho asi. Asi už jebne. Tady nenavidím tohleto místo. Je všechny vystěhovala úplně osaď. Myslíš, že jsem naspeedovaná, jo? Mně připadá, že jsem dneska jako úplně lenochodná. Jo, postava, jo. Tak aspoň postava, víš, že? Jo, ty jsi zbumbala včera. A to jsou ti tajgři. To potřebuju. Pardon. Aha, aspoň, že z nich toho padá povíce. Ale kde vás je víc uši?
pan troll. Jo, takhle, ty se vždycky jako musíš jako zmastit u toho, jo. Co pak, pane Supe, čekáte? Čekáte? Kde máte ty tajgry? Šmaria panu. Co tady někdo chodí a vybíjí mi je? Je, kozička. Jo, takhle, vy jako máte jako spolu jako picí hovor, jo? Tak to jsem jich moc nenazbírala, těch tiger funk jako. Tady máte pěkného. Ha, tak nic no. Tak už nebudeme nic sbírat asi. Nechci Lionese. Tak já jsem si to schválně jakoby to rychlo chození udělala, protože jak se chodili třeba dungy potom s někým někde, tak já jsem nestíhala za nima běhat vůbec, absolutně za těma lidma. Já jsem ti psala, jo? Jo? Tak to si na tom ještě možná líp než já, jako. Jako já si samozřejmě taky pamatuju, tak jako zběžně, co jsme si psali, ale... Jako kdyby teďkom to měla někomu povykládat, tak jako nevím, nevím, jako. Kdo jsme tady běželi? Byli jsme tady vůbec? Ne, musíme jít zpátky. Já tady nechci teďko ještě to nějak prozkoumávat. Tady potom bude nějaký questík určitě. Tak asi tu. Doufám, že tu dma. Jo. Naschle. Máme jít sem. Zanést to. Aha, tady máme tajgry. Jako teda moc jich tady není na to, že... Kolik jich mám nazbírat. Ale naštěstí to padá rychle, no teda, zas nemůžu říct. Zas nemůžu říct. Mě si krysáci někoho žerou. Fuj. Ale tak zase aspoň, když už zemřel ten člověk, tak se aspoň zvířatka z něho napapala, takže... To je jako taky fajn docela.
jsou ti tajgři. Nikde tu nevidím nikde žádného. Nějaká gazela. No, tady aspoň něco. Že já už nemůžu nic vzít ani. Co je ten Spirit Stone Key k něčemu? This is a great area for harvesting. Vidím tajgry. Tajgři na pravoboku. Jak ti dáme taky docela hezky v tom Alikr. Oblivion, take you. Ještě dvoje budu muset zabít asi. Kdyby jsem to nezbírala. Tak se neschovávejte, hoši. Kdypak jste? A nebo mi to normálně někde nechte položené, ty věci, co potřebuju od vás. Si to vezmu a bude to. Anything useful? Co to tady? Scents are terribly big. Perhaps this one is getting quite hungry. Why don't you just give me your fangs and head home and back? Jo, jasné, já mu dám prachy, nebudu bych sama. A máme to hotové, nemusíme hledat ty kžíky, žižlíky. Kozíčky tady jsou. To máme tady. No, to už nějak doběhneme. No, teď moment. Ještě teda? Ještě ne. Si půjdeme asi pěškou, jdeme se podívám, co, jak to tady vyglondo u mě ty. Ještě pět. To nevidím nadějně moc. Lákavé strašně všechno, no. Cities are as alive, fickle and uncertain as people. Some good, some bad. Some give you gifts. No, ještě potřebuji pět tady těch kytiček. Kdy vám to tady roste, hoši. Nebuďte lakomí.
ve bloudi tady jsou. Tak. Dobrý den. You have returned. Bright moons be praised. You have returned. Do you have the relics? Jasně, že mám, kamo. This one accepts his bones and relics as a generous gift to the Khajiit and Wood Elf people. Thank you. When he is go for. Tak, rádi jsme ti pomohli. To je důvod, proč by člověk neměl mluvit rychle. Můžeme tady pokračovat k dalšímu questičku. Je to tady dole, jo. Máme nějaký dopisek ještě. Dobrý den. I smell blood. And do I hear the clacking of cinch fangs? You completely. Jasně. 154 zlatých. Taková vychcanost úplně. Máte tady někde nějaké obchodníky, hoši? Doufám, že tam srpnu nebude chtít pít každý den. No. Ježišmarja, tady laco nejdřív tady s chlastem, teď zas ty ještě. Já vám to zakážu normálně, já vám udělám prohibici a nebudete chlastat nikdo. Víte, jak budete mít klid potom? Jak nebudete muset řešit něco, co se stalo, když jste pili? Ještě mi poděkujete za to. Business is good, no to je fajn, že je good, ale já bych si potřebovala jako prodat věci nějaké u tebe. No, zbytek si musím nechat na kucení, ale nebojte se, tím vás už nebudu tady zatěžovat. Já nikdy opila nebyla. V náladě ano, jenže moje podnapilost rovná se deprese. No tak ví, tak ty vole, tak na co piješ? Jako dobře, když někdo si vypije, protože jako mám pak dobrou náladu a svět mu připadá růžovější, tak to bych jako ještě pochopila, jakože jako. Tak z toho důvodu se pije, jakože. Možná, že z toho důvodu jsem se napila někdy i já, jako, ale. Ale jako když to člověku, jednomu to dojebává slívku, druhý má z toho deprese. Nevím, no. To jako, to asi jako nedoporučovala moc. Tak. Máme nazbírané cosi. Just, to už asi umíme, jo. Ještě tady byl nějaký recept, co neumíme, myslím. A ještě nějaký lít, jeden se mi zdá, že jsem tam našla. Jo, tady jeden recept. Sní alkohol mi klidně zakaž, brečet budu, až zakaže škola. Ne, to bych ti neudělala, bych zakazala alkohol. Jako tohle to jste mi jako hodili, jo? To už jsem našla dvakrát, to už nechci. Tady do tohohle toho vy máte házet, lidi. Jako mohla bych to najít z toho, že vlastně, no. Eventuálně. Mám místo, kolik mám místa v inventáři. Tak ještě něco prodám radši. Jo, to je zase ten. Business is good. No já vím, business is good, no jasně. Ty cipe. Authentic.
Něco prodáme ještě. Ježišmarja, ještě, že to nejde prodat. Bych si prodala tady něco, co nechci zase. Já jsem toho jídla uvařeného jak fakt pro školu v přírodě. No, tak teď už mám určitě dostatek místa. Mě ještě zajímalo, kde najdu tady tohleto. Upravíme se. Upravíme se. Galen. Haj Isle. Kde máme cestovátko? Tady někde. Haj Isle. A nevím, někam zajedu, no to je jedno, někam prostě tady třeba. Dneska nějak tmavo tady u nás. Já si udělám pak něco na papu a se koukat na nějaký filmeček, to je takové. Jako trošku tady na mě volá i postýlka, jako, že, ale se si nechám až na večer. Tak. Děláme se ještě na ten pokladek teda. Tak se nám zje v pokladku, kde pak si? Kde pak si? Tady, jo? Tak to se mi líbí. To se mi líbí. To je tady to místečko, kde jsou ti zlí pánové takový električtí a cisi. Ty slunečnice mě to fascinují všude. Kde to je? Přišla jsem to nebo? Kousek, tady to máme. Tady to máme. Ale kde pak to máme? Už začíná vypadat jako velmi beznadějně. Thank you.
štěstíčko teda. Tak tady trošku lopatkou vylopatkujeme. Ne, nebouchat. Tak. Vykopkané to máme. A nic moc víc, no. Ach jo, já jsem myslela, že aspoň díl zase na to. Zlaté tady. Nevadí, no. A aspoň už máme všechny tři. Tady nám je chybí 9. Tady nám je chybí 12. Víc toho potřebuji, aby mi vypadalo. Víc. Tak. Tady máme zrovna. Tady něco na research? Ne? Zajímavé. Však máme tolik věcí u sebe. Tady není žádná jináčí ta dílnička nebo co? Jewelry. O, tady máme jedno na research. Vůbec pokucené tady tohleto kraftění. A tady jsou ještě. Tady jsou ještě stolečky. Jako z toho, ale... Tak ještě sem. Nic. Lakomí. Aha, to je ten meč, co? Co mám v druhé ruce? Opasek. Jo, to z
jsou ty věci dosady, tak to bych eventuálně mohla vylepšit ještě dva helmu. To ne určitě, taky ne. You have an 87.5% chance to improve Helm of the Fire. It will attempt to fail, Helm of Fire will be destroyed. Hej, 87, ale no, ta je 90 skoro, ne? Tak to by mohlo klapnout asi. Oho. Tak. Tak jo, tak něco jsme vyřešili. Udělali jsme nějaké questíčky. Počilovali jsme. Že se můžeme... Ty vole, já bych se hned takhle šla někde projít do slunečnicového pola. A jak pěkně tady to slunko svítí. Mají tady hezky, no. Netopejrek se nám tady prohání mezi slunečničkama. On je opiluje možná. No, to bude asi opilování. No jo. Tak jo. Tak jsme to trošku zase posunuli o pár levličků, když už jsou takové bezvýznamné teďkom, ale aspoň něco. No, nebojte se, Bubo tady s náma byl. Jeho cute nožičky, pařádkovité. Takže ten je tedy taky spokojen s dnešní hrou. A snad se tady se brzo sejdeme. Snad už tady nebudou nějaké divné hluky pořád kolem, aby jsme mohli něco hrát. A zase si něco zahrajeme. Takže díky, že jste koukali, že jste tady se mnou byli. Nezapomeňte dát odběr na YouTube a dát si zvoneček. Nezapomeňte dát odběr tady a dát si srdíčko. A neposílejte mi dickpiky. Děkuju. Takže všem hezký zbytek dne, mějte se krásně, skládejte básně a budu se těšit zase na příště, až se uvidíme spolu tady. Pa, pa.